Přijde pacientka k doktorovi na gynekologickou prohlídku a pan doktor říká, tak si tady lehněte, podíváme se na to. No jo, no tak to je bruntál, to je naprosto jasný bruntál. Sestřičko, pojďte se podívat, vidíte to? No jo, pane doktore, bruntál, vidím. Zavolejte pana primáře, prosím vás. Pane primáři, podívejte se na to. No jo, no to jsem dlouho neviděl, to je bruntál. No jo, jasný bruntál. No, pacientka je celá nervózní. Pan doktor jí předepíše nějaký prášky. Ona odchází z nemocnice a přemýšlí, je z toho úplně zoufalá. Když jde kolem vrátnice, tak pan vrátný říká, tak co, paninko, dobrý? Říká, ale víte, já nevím, co si o tom mám myslet, ale prosím vás, nevíte, co je to bruntál? No, bruntál, paninko, bruntál. No to je krásný okolí, ale hrozná díra.